flašku. To je homola, ty vole! Ten už se nebyl fakt dlouho. Vítám tě, Adame. Ahoj, díky. Já mám takový dojem, jestli se nepletu, že když jsme se my dva spolu naposledy bavili před kamerou, tak to bylo vzpomínání na Heroes of Might and Magic 4, že? Ty pado, no tak tím pádem jsme tady hodně tematicky správní. Ano, a teď jsme tady u Songs of Conquest, což je v podstatě, to jsou v podstatě nové Heroes, že jo, můžeme říct. Koho to zajímá, tak už to určitě znáte, už to 100% hrajete, ta hra vyšla 2 týdny zpátky, tak nějak v Early Accessu, takže zatím je to pořád jenom v programu předběžného přístupu, nevím, kdy vyjde plná verze, jako určitě to nebude za měsíc, za dva, a my jsme to hráli, hrál to ještě Kuba Malchárek, který napsal dojmy z hraní na Games, a myslím, že všichni tři jsme z toho, nebál bych se říct, asi nadšení, protože je to super už teď, už v téhle té rozpracované verzi. Je to tak, no, my jsme na Songs of Conquest hodně čekali, hodně jsme to vyhlíželi od té chvíle, co se nám to představilo na E3, pokud se třeba do roce 2019, strašně dlouho. No, tak každý rok se to dostávalo do těch našich seznamů nejočekávanějších her, a teď je to teda byť v předběžném přístupu, ale tady, a myslím si, že to očekávání zatím stalo za to. Byť teda ty reakce, co jsem koukal tak jako po internetu, tak jsou nějaký úplně nadšený, nějaký míň, ale to si možná obrázek uděláte sami z toho, co dneska uvidíte. Mm-hmm. Tak my vám asi můžeme ukázat, jak tohle vypadá. Jdeme asi rovnou na to. A u toho si můžeme o tom ještě jasný povídat. V tuto chvíli jsou tady k dispozici vlastně dvě kampaně. Je tady kampaň za klasický lidský hrad. Sorry, technická věc, stáhnout zvuk ze hry tímhletím? Máme tady feedback na chatu. Zvuk plochy, přesně. OK, tak teď jsem to trošku stáhnul, tak když tak prosím napište Monte, Karstark a ostatní případně, jestli teď už je to lepší, jestli nás to nepřeřvává. A ty pokračuj, sorry. Jo, jasně. Jsou tady dvě kampaně za dvě různý frakce zatím, ale v těch kampaních se mísej do toho jednotky i z dalších frakcí, takže si zahrajete za vlastně už teď řadu různých jednotek, byť teda už teď to, po čem komunita volá, je, aby tvůrci primárně pracovali na přidávání dalších jednotek, dalších frakcí, což dává smysl, je to přece jenom to maso té hry, protože je to klasická strategie, ve který verbujete jednotky, bojujete s nima proti jiným prostě hradům a tak. A na to je potřeba ta variabilita, že jo? Nechceš se pořád mlátit se stejnýma pěšákama proti stejným pěšákům. Mm-hmm. Na druhou stranu, já když jsem se teďka díval na nějaké relativně aktuální video od vývojářů, kteří jsou mimochodem ze Švédska a není jich fakt vůbec moc, není to žádný velký tým, je to fakt jako indie hra, tak říkali, jako, že tohle to, co teďka tady máme v tom Early Accessu, jim trvalo prostě zhruba 5 let, jo. Takže úplně asi nemůžeme čekat, že ta hra bude třeba jako do roka úplně přebobt na nás spoustou obsahu, ale makají na tom, mají nějakou maličkou roadmapu, byť oni sami o sobě tvrdí, že žádnou roadmapu nemají, ale mají jako na webu nějaké, jako jo, chceme tohle udělat v oblasti interfejsu, tohle zlepšit. K tomu se pak dostaneme, naše většině tlačítko tam. Jasně, no. Na to. A tak dále, a tak dále. Jako mají nějaký plán, samozřejmě teďka sbírají hromadu feedbacku, mají dokonce speciální stránku, kde vy sami hráči můžete jakoby hlasovat o funkcích a prvcích, které v té hře chcete, takže nějak se to bude posouvat dál, ale už to, co je tady teďka, nám přijde fakt dobrý. Mm-hmm. Je to tak, no. Teď zrovna se teda pouštíme do první mise, kterou si dneska ukážeme. Možná si ukážeme jenom tuto mise, já ještě úplně přesně nevím, jak to uděláme, protože je to docela hezká mise. Já musím hned na úvod pochválit to, že na to, že to nejsou native speakers, na to, že to jsou Švédové, tak ta angličtina je perfektní v té hře a přijde mi, že velmi dobře je to i napsaný obecně. Že jsem jako docela mě táhne ten příběh, který mi přijde, že já jsem teď nedávno hrál Heroes 3, a vlastně mě překvapilo, jak jsou ty příběhy často strašně tak jako pohádkově naivní, jo? Že prostě ty zrady, které se tam stávají, třeba vidíš asi tak z 15 km dopředu, že přijdou. Jakože prostě, jo, no. Jako není to úplně sofistikované, jo? Ne, a přijde mi, že tady je to docela zajímavý, tady jsem si fakt dlouho nebyl jistý, nakolik je hlavní hrdinka té kampaně, vévodkyně Cecilia Stouthart, vlastně hodná, nakolik je to pěkná svině, myslím, že to je hodně ambivalentní. A i to, že tady bojujete s nějakýma nepřátelema, tak vlastně vůbec není předem daný, že to budou vaše nepřátelé celou tu kampaň. Jo, já si taky vybavuju, no, že v nějakých střetech, řekněme, nebo prostě potyčkách s nepřáteli,
ta Sicílie prostě řeší, že jo, nějaké jako, vy byste měli být jako nějak prostě jako moji poddaní, ale vy tady děláte nějakou rebelii, nebo prostě nějak, já už to přesně nepamatuju, ale jako jsou tam takovéhle nějaké, nechci říkat odstíny šedi, nebo něčeho takového, ale je to takové, nějak, jako není to úplně černobílé a takové naivně pohádkové, jako ty staré Heroesy, kde já si přiznám, že si teda fakt moc nepamatuju konkrétní příběhové linie a třeba motivace postav, protože když už jsem to někdy před pár lety hrál naposledy, což už samo sobě docela dlouho, tak jsem úplně nevnímal za tak příběh a hrál jsem Skirmishe a podobně. Každopádně teď si ukázal jednu z důležitých funkcí, protože ne všechno tu může být pro někoho úplně očividné, že jo, co je aktivní na mapě a co ne. A právě altem to můžete zvýraznit a uvidíte hezky, jak to funguje. Jo, je to tak, no. Já, to je jeden z mých, to je výtka, kterou trošku chápu, že vlastně, když se na tu mapu podívám, tak si nejsem úplně jistý, co všechno je ten aktivní prvek, že prostě na první pohled na mě nekřičí tyhle ty kameny, že jsou aktivní. Jasně, jako oni tak zářej, ale vlastně jako, nebo tahle ta věž, jako taky hejbe se, ale hejbe se víc než tady nějaký věci v těch stromech, které aktivní nejsou, víš co? Mm. Ale jak říkáš, stačí dát alt, vidíš i kde už jsi byl, což je super. To je super, to je strašně užitečné, protože pořád tu máš omezené. Pořád je to jako tahová strategie, že jo, je to na tahy a tím pádem jako pohyby v tom daném tahu jsou logicky omezené a tím pádem se ti tu nestane, když takhle dáváš pozor, anebo mačkáš alt, držíš alt, že jedeš znova k něčemu, co jsi už navštívil. Jo, no, tady máme samozřejmě tutoriály, protože to je ta úvodní kampaň a jdeme teda do další první bitvy. Funguje to úplně stejně jako starý Heroes v tom, že prostě chodíte po té mapě světa s jedinou více hrdiny a jakmile narazíte na nějaký zloduchy, který chcete pobít, tak se dostanete do menší tahovýho interfejsu a tam si zabojujete. Tak, ukážeme si, jak se to dělá. Ty si nebudeš dávat žádnou high ground, jo? Myslím, že mi lučišníci stojí na high ground. Jo? Aha, tak to jsem se nešel, sorry. Tohle bylo, jo, to je pravda, jsou tam. Možná to odfali. Jo, máš pravdu. Ne. Tohle bylo předbitevní rozměstňování a jinak prostě tady asi už poznáte klasický styl Heroes. Máme tady hexagony, máme tady to, že ty jednotky prostě někam dojdou, někam ne. A máme tady teda dokonce i nějaký novinky oproti starým dobrým Heroesům, který teda konkrétně spočívají například v tom, že ten interface je takový plnější, že jo. Já například, no, to ukážeme, až přijdu do range, ale jo, my jsme mluvili o tom, že nám trošku chybí to tlačítko na čekání. Ve starých Heroesech bych teď přikázal tomu dýpkovi, ať počká, přesune se v iniciativě na konec kola, počká, až zombici přijdou sem a na konci kola vystřelí. Mm-hmm. To tady nejde. To je speciální schopnost, kterou mají jenom některé jednotky, jo. Což mi připadá jako hodně zvláštní volba taktická, ale dobře, budu to muset respektovat a počkám si, až ke mně přijdou a budu střílet až v příštím kole. To popravdě nevím, no, jestli jako dobře nebo špatně. Já osobně bych to tlačítko přivítal pro všechny jednotky, protože když chci s nějakou jednotkou trochu počkat a neútočit hned, anebo nejít někam dopředu, tak s ní prostě chodím tam a zpátky, prostě okolo jednoho políčka jak idiot, že jo? A nevím, no, nepřijde mi to úplně cool, ale to je fakt jako drobná výtka a asi si dokážu představit, že s tím budu žít prostě i po vydání plné hry, pokud to v úzovkách neopraví během toho early accessu. Mm-hmm. Jinak ty jsi už teda zmiňoval nějaké inovace nebo novinky, jedna z nich je ta vyvýšená pozice, která funguje třeba podobně jako civilizaci, nebo prostě jako kdekoliv, že prostě máte vyvýšenou pozici, tak máte větší výhodu třeba na obranu nebo na útok třeba lučišníkem a tak. A naopak, další je, jak se to jmenuje, ta zone of něco, ta zóna, kde útočí automaticky? Jo, jasně, když prostě přijdu tady s tím pěšákem tady ke kostlivci, tak v tu chvíli já nemůžu projít kolem něj jeho zónu kontroly, aniž by mě on nedal attack of opportunity. Je to úplně klasický známý systém z RPGček, ze strategií, ty jednotky prostě kontrolují prostor kolem sebe, což je super věc, kterou Heroesy taky, že ho neměli, takže dá se daleko líp těma pěšíma jednotkama vlastně přesně zabraňovat cizákům, aby se vám dostali do toho týla a zabíjeli tam lučišníky hlava nehlava, což je super. Mm-hmm. No. A přijde mi docela pěkný i to, že já tady vlastně, jo, ten chudák reloaduje celý jedno kolo, potom co vystřelil, tohle ten ubožák, peasant. To mě vždycky hrozně jako vytáčel v těch soubojích, jo, prostě reloading, jo, finální animace a jo. Victory. Když máme takhle zazoomováno na tu poslední umírající jednotku, tak asi je vhodný čas k probrání velkého takového tématu, kterým je ten grafický styl, protože to je něco, co lidi často označují za něco, co jim zas tak moc, řekněme, nesedne.
Co si o tom pixel artu myslíš ty? Já teda ještě ukážu, jakmile tady koukneme na Aurelienu kapličku nebo co, že se to dá i odzoomovat. Ukáž, proberujeme pixel art a pak se dostaneme k nějakým dotazům na chatu, které samozřejmě pište, průběžně se k tomu dostaneme. Tak. No tak jo, tak co na ní říkáš, Adamem? Hele, za mě dobrý. Mně se pixel art líbí v tomhletom konkrétním provedení a podání. Přijde mi, že ten vizuál je hezký, že má svůj styl, že to není úplně zaměnitelný pixel art, ale naprosto uznávám, že se to někomu může trošku nelíbit, protože právě ten zaměnitelný pixel art, který občas v nějakých těch indie hrách je, a není ho málo, že jo, to si řekněme v posledních x letech, tak ten právě zapříčinuje možná nějakou jako přesycenost, nebo jak to říct, že už je ho prostě moc, už se to okoukalo a je to takové výrazné, takže třeba právě Songs of Conquest, nebo za mě třeba ještě Octopath Traveler, vypadají úplně super a skvěle s tím nakládají. Ty si myslím někde zmiňoval, nebo kdo to říkal, ten Last Night, myslím, že to je ta tisíc let oznámená hra, co asi nikdy nevyjde pořádně, takové to cyberpunkové Blade Runner něco, tak to vypadá prostě super, ale jasně, no, jako ne každému to musí sednout, byť mně prostě to přijde hezké a poměrně rychle jsem se na to zvyknul, jakkoliv to zvykání nebylo nějak jako těžké. Mm-hmm. Jinak vidíme, že tohle to je vlastně město, tohle je město, který je ekvivalent klasických měst v Heroes, kde jste se vlastně taky dostali do separátní obrazovky, když jste na nich vstoupili. Mm-hmm. Tady to tak není, tady jsou normálně rozmístěny přímo na mapě. Já tady můžu klidně náš Hazel Point upgradeovat za tady nějaký penízky a dřevo a shooter. A udělám to a vidíte, že nám tady vznikají nějaký plochy nastavění a my přímo na tom herním plánu stavíme nový budovy, které taky jsou přímo jako entity. To znamená, že když sem přijde nepřátelská armáda a všimne si, že můj wielder neboli generál je schovaný ve městě a brání ho, tak může přijít a spálit všechno, co není bráněný. Což je vlastně docela zajímavá alternativa k tomu vlastně podnikat nějaký takový nájezdný výpravy, který vlastně nepočítají s tím, že dobudete ten hrad a toho soupeře definitivně zničíte, jenom prostě trochu ublížíte, že? Taková sabotáž trošku. Přesně tak, no. Hele, Def Fish se ptá, kolik je teď ve hře ras a kolik jich tam případně má do budoucna být? Tyjo, já se přiznám, že teď přesně nevím, kolik jich dohromady je, ale minimálně jsou 4 určitě jo. V tuto chvíli. A do budoucna asi úplně nevíme zatím. Víme, že je tam požadavek od komunity a taky jako přání od tvůrců, aby jich tam bylo víc. A jako bude jich tam víc, ale myslím si, že tvůrci zatím neřekli nějaké úplně přesné, konkrétní a definitivní číslo, že tam bude třeba 15 ráz nebo 10 ráz, že na tom prostě budou jako pracovat a budou je postupně přidávat, ale hold to bude trochu trvat, protože to je prostě malé studio. Je to tak, no. Zkoušel jste někdy, by the way, tu automatickou bitvu, nebo si to vždycky ručně prostě... Jo, zkoušel, ale dvakrát jsem to vyzkoušel, dvakrát to mělo prostě ztráty, který jsem potom, když jsem to loadnul, byl schopný naprosto zredukovat a už to nedělám. To chápu. Jo, je to, myslím si, že ta hra hodně operuje s tím, že budete to dělat prostě na vlastní pěst, protože to je výhodnější. Mm-hmm. Jinak viděli jste, že tady pan Bart má speciální schopnost, která umožňuje buffovat jeho jednotky, konkrétně mu jim přidává obranu. To jsem používal často. Já umím i kouzlit, jako tady paní Cecílie, stejně jako to umí všichni ostatní hrdinové. Nejsou to hrdinové jako v Heroes 4, že by chodili po herním plánu a kosili, ani sami neútočej, ale mají kouzla a na tu manu jim, a na ty kouzla jim manu dodávají ty jednotky, to znamená, že je tam velmi zajímavý projekt stavění armád, protože ono vlastně vůbec není nutný a není to ani vlastně moc podporovaný mít armádu složenou z jednoho typu jednotek, jo. Když já budu mít všechny lidičky, tak vlastně budu moct posílat do boje kouzla jenom tady jako druhu order, protože to je to jediné, co budu dávat za manu oni. Když tam prdnu nějakýho kostlivce, tak najednou budu mít i auru třeba i esenci třeba chaosu nebo destrukce nebo arkány nebo něco takového. A to mi umožní rázem zasílat jiný kouzla, přičemž ty kouzla jsou často koncipovaný tak, že potřebují dva různý druhy esence na seslání. To znamená, že často na ty nejsilnější potřebuješ mít prostě fakt specificky sestavenou armádu. A ještě si to hraje s tím, že když máte rozdělenou, třeba kdybych tohle měl rozdělený na dvě různé poloviny, kdybych prostě měl ne 10 šermířů, ale 5 a 5 šermířů, tak dostanu dvakrát tolik esence. Aha, což je zajímavé. Což je podstatný,
protože tady se navíc operuje, že jo, s místem pro jednotky v armádě toho hrdiny. Můj hrdina v tuto chvíli nemůže mít víc než 4 jednotky v armádě, protože to prostě nemá místo. A při každém level upu si to místo může udělat, ale za cenu toho, že si nepřidá, já nevím, útok nebo obranu nebo něco dalšího užitečného. Že? Což mi by přijde jako úplně geniální designové rozhodnutí, že se musíš jako rozhodovat, respektive musíš balancovat velikost armády versus sílu hrdiny, když to tak řeknu. A musíš si fakt rozmyslet, jestli chceš jako na té dané mapě v té dané chvíli budovat třeba obrovskou armádu a fakt převálcovat toho nepřítele, ale nemít zas tak silného hrdinu, anebo naopak, anebo nějaký mix tady toho. Přijde mi to jako dobré jako omezení, které tě nutí přemýšlet a možná trošku víc taktizovat asi. Přijde mi to fakt fajn. Jo, myslím, dobrý že nápad. Myslím, že jo. Skoro bych řekl, že tyhle krysy nám dají dost zkušeností na další level? Ne, ještě ne. Ještě, ještě te cíle, jestli budeme se počkat, pak vám ukážeme, jak to funguje ten level up. Já už jsem tady jeden rychle udělal jo. s panem Peradinem, ale neměl jsem šanci to okomentovat, takže, takže počkáme. Jo, dobrý. To byl asi nějaký bug, že tam nebyl to ukazatel. Jinak přesně vidíte, že podobně jako ve starých Heroesech, na mapě jsou rozesetý nejenom různý nepřátelé a nejenom různý, dejme tomu, poklady, ale právě i doly, které vám dávají neustále fixní vlastně počet nějakých zdrojů a to je samozřejmě klíčový, no. Proto vlastně bojujete, abyste to získali co nejvíc. A by the way, tady to získáváš, že každý den, nemusíš čekat celý ten týden a pak to v pondělí schrábnout, nebo kdy to bylo v neděli, tam jakoby v Heroesech, ale... V pondělí, no, to bývalo. Tady je to neustále. Jako denně furt dostáváte nový přísun surovin a těch věcí. To je ze 4, že jo? Ve 4 to taky nebylo, to taky bylo každý den. A je to vlastně zajímavý, protože no, je to trošku jiný typ zase strategického uvažování, protože ve trojice si prostě musel vždycky přemýšlet, aby si vždycky v to pondělí byl na tom správném místě, načasovaný, že jo, měl tam ty hrdiny připravený, ten vláček a... Jasně, bylo to něco jiného, ale... Jo. Myslím si, že tenhle ten styl se mi líbí trošku víc. Tak já... No! Tyjo, to je docela blbý, já bych nejradši možná... Hele, než to tady vymyslíš, tak Deathfish se ptá, jestli tam bude do budoucna i multiplayer, nebo třeba kooperace, v Homam jsou dobré simultánní kola, a tak dále, simultánní kola. Zkoušel si to, počkej, je tam teď už multiplayer? Dobře, já jsem se díval na nějaké vývářské video, kde už to ukazovali, ale to nevím, jestli teď tam je, anebo to byl nějaký jejich build, který se teprve chystá. Jo, já jsem ho neskoušel, čivoče, ale takže vlastně úplně nevím, jak teď funguje. Já taky přiznám. Já jsem to taky hrál jenom sám v singlu, ale každopádně pokud tam teď není, to se omlouvám, že jako nevím, tak určitě bude jako už rozhodně v Herlexisu, při nejhorším v plné hře. Já teď fakt nevím, co to ti výváři ukazovali, když tak jestli někdo na chatu už se dostal dál v tomhle tom, tak ať nám trošku poradí. Ale o simultánních těch taky mluvili výváři o simultánních tazích. Každopádně teď máme nový level. Jo. A tady přesně vidíte, jak fungují ty hrdinové, jo. Tady Cecilka má nějaký svoje statistiky, má útok, obranu, má movement a má view radius. Tohle to vám říká, kam dojde a kam vidí na té kampaňové mapě. A tohle to ovlivňuje útok a obranu jejich vojáků. Tohle to fakt neznamená, že ona by uměla dobře šermovat, tohle znamená, že ona je vojevůdkyně a tím pádem všichni kolem ní dobře šermujou. No a tím pádem je samozřejmě důležitý, že si tohle to zlepšuje a to může dělat pomocí skillů, anebo si vždycky na každém levelu může udělat upgrade command, což způsobí, že bude mít možnost dát si do armády o jeden ten stack víc, což je hodně užitečný, když máte dost vojáků na navrbování. Když nemáte dost vojáků na navrbování, tak je užitečnější si dát jednu z těch věcí, která posílíte, co teď máte, že jo. A ty preferuješ co většinou? Do posud? Jo, no, situačně. Já teď zrovna já jsem ji teď zrovna hodně vylepšoval, proto má jenom 4 sloty, proto teď musím vzít 5, protože vím, že už teď jsem plný a potřeba bych další jednotky. Takže vezmu tohle. Ale myslím, že to hodně závisí na tom právě, jaký jsi zrovna v tu chvíli jako taktický a strategický situaci. To je jako to, co chceš, že jo. Ty chceš, aby tam byla spousta co nejtěžších voleb ohledně toho, co si teda vlastně můžeš dovolit a co si nemůžeš dovolit. No. To mě třeba právě malinko naštvalo, ale což jako není výtka té hry, že jsem si právě jako několikrát zvolil, že chci jako rozšířit armádu a v pohodě, tak jsem tam dal ty svoje jednotky a pak jsem si říkal, OK, to stačí, teď si budu prostě
prostě buffovat tady jako hrdinu nebo hrdinku. A pak jsem ale přišel prostě na mapě přes nějakou oblast, kde se ke mně nabízeli, že se ke mně přidají, já už nevím, kdo to byl, nějaká hromada nových jednotek. Já jsem si říkal, ty vole, kež bych to změnil, protože bych mohl být ještě o to víc. Ale je to prostě jako buď anebo, no, musíš si vybrat a pak s tím žít. Jasně, no. Jinak klasika, jsou tady i předměty, které ty hrdinové můžou nosit. Nejlepší tyhle rukavice samozřejmě, když ti přidávají stovku zlaťáků každý den, no. Takže ty hodíš na svého sekundárního hrdinu, který nemá moc s tou bojovat a on jenom chodí a vydělává, což je paráda. Takový money grabber. Jo, přesně, jako obecně tady opět platí ta klasická struktura toho, že jeden hrdina je prostě primární a ten chodí dělat ty bojové věci a ten druhý den dělá všechno ostatní, posluje mu, sbírá, sbírá prostě resources a tak dále, že? Jako všeobecně, že Songs of Conquest ten žánr podle mě neposouvají nějak zásadně dál, není to nějaká brutální evoluce toho, nebo nějaké velké inovace, že by tam probíhaly, jsou to prostě ti staří dobří heroes jenom v takovém hezky novém přeleštěném kabátku, který dělá příjemné modernizační kroky, ale zůstává pořád v těch starých mantinelech, což je za mě dobře. Jo, je to myslím se, jak říkáš, no. Jo, já bych řekl, že to, že ty nějaký inovativní kroky tam jsou učiněný, je prostě fakt dobře, že přijde mi, že ta hra má trošku větší taktickou hloubku, přijde mi, že se hlavně vyhýbá tomu, já jsem psal článek o tom, co mi vlastně vadí na starých Heroesech, na Heroesech trojkách, který jsem teď hodně hrál, a to je fakt z velký míry to, jak tam jsou nějaký takový jako skoro až toxický mechanik, nebo bych to popsal, prostě toxické? Jakože toxický vůči tomu zážitku, jo, že já už si to nepamatuju, to jsem ten článek jako četl, ale jako nejhorší samozřejmě taková ta logistická věc, že jo, tam a zpátky furt, že prostě ty máš těch 10 hrdinů a chodíš s nima po mapě, jeden hrdina k dalšímu, další hrdina k dalšímu, další hrdina k dalšímu a je to vlastně ten nejlepší a nejefektivnější způsob, jak získávat nové jednotky, nebo jak je přesouvat na frontu respektive, jenže to je zároveň úplně příšerně otravný, že jo? No, takže to podle mě není jako zábavný design, otázka je, jestli to byl tehdy nějaký umělecký záměr, nebo jestli je to prostě jako v úzovkách neuměli a udělali to prostě takhle, jako ono to funguje, ale je to pain trošku. Jo, já si myslím, že tohle to je prostě vyřešený tady v podstatě asi tím, že máš silně limitovaný počet hrdinů, tím, že nemůžeš mít víc hrdinů, než máš měst. Mm-hmm. A protože zároveň ideálně potřebuješ nějaký hrdiny, který budou sloužit jako přesně takový ty skauti a lidi, co sbírají ty suroviny a tak dále, tak zbývá fakt málo prostoru pro to, aby si neustále dovážel nový a nový jednotky tomu hlavnímu hrdinovi a tím pádem si prostě musí vystačit s tím, s čím se na tu expedici vyrazil. Což to je prostě lepší. Je to, víc to dává důraz na timing, na to, že prostě vyrazíš do toho boje, až všichni jsi připravený, což samozřejmě musíš vyhodnotit. Mm-hmm. Ale dobrý point, přesně tady k tomuhle tu má Monte Karstark, nevím, jestli s tím budeš souhlasit nebo ne, ale píše, že to s tím primárním hrdinou a kolem běhajících přicmrdávačů funguje jen na malých duel mapách. Na těch velkých už je potřeba maxovat třeba i 3 hrdiny, protože musíš válčit na víc frontách najednou. Jo, to je samozřejmě pravda, ano, jo. Tak záleží, podle situace to je samozřejmě tak, že můžeš mít víc těch primárních hrdinů, ale faktem zůstává, že to manažování těch neprimárních hrdinů nikdy nebyla silná stránka Heroesů. A ten přesun jednotek je prostě nezbytný, protože to válčení prostě neprobíhá většinou úplně někde u tvého hradu, ale někde v pytli, že? Přesně tak, no. To je prostě Lumbermill, protože Lumbermill je potřeba, abychom mohli vylepšit naše baraks. Budovy tam je vylepšení, potom vyrábí vylepšení typ druhý jednotek, což je taky naprostá klasika, že jo? Mm-hmm. Heroesácká. A my toho využijeme, protože my chceme vylepšené druhý jednotek, jo. Kdybyste nevěděli. Přijde mi tady ten interface, že mi trošku připomněl interface nebo styl interfejsu v Humankind, že máš takovou tu jako historickou hru, přes kterou je ta vrstva takového toho trošku moderně působícího, že jo, takový ten poloprůhledný ten a takhle interfejsu a vypadá to podle mě moc hezky, ten kontrast. Byť teda uznávám, že samozřejmě ten pohádkové jako barvy a pozadí v Heroesech 4 byly cool. Mm-hmm. Jo, tady se nám povedlo získat další město, teda tím opět můžeme mít takhle až 4 města, ale město je silný slovo, protože
tady se dělá docela velký rozdíl mezi settlementama a towns, myslím, že to je ten to rozložení. Myslím, že jo. Zkrátka dobře, jsou tady takový malý vesničky, jako je třeba tohle a to, co s tím jsme začínali. Tam to se vložení jmenovalo jak small settlement. Jo, small settlement. No a pak tady jsou i vložené jako velký města, kde můžete postavit lepší budovy, kde jsou v podstatě lepší a větší místa na to stavění a to je daleko cennější. No. Mm-hmm. A jo, tady pochopitelně můžete zkrátka dobře vybírat si, jak to budete profilovat, ten settlement, můžete postavit nějaký obranný prvky, který pak způsobí, že to město se bude samo umět bránit, což je fajn. Mm-hmm. Já tady upgradeuju a přidáme máš sem... sloty a můžeš stavit dál. Přesně tak, asi postavíme taky baraksy. No. Stávalo se ti mimochodem často nebo ne, že jsi přicházel o peníze? Já jsem se tady prostě rozstavil v nějakých mapách, nakoupil jsem si spoustu jednotek a tak. A jasně, měl jsem ten denní přísun nějakého počtu zlaťáků, ale prostě nějak by to pak úplně nestačilo, což byl možná můj špatný management jako prachu, ale... Jo, já si myslím, že jo, já jsem právě viděl nějaký reakce třeba u nás v komentářích na webu, že lidi jsou takový jako zklamaný z toho, že mají moc peněz v té hře. Já myslím, že to určitě ještě půjde vybalancovat, ale taky musím říct, že jako nikdy mi nepřišlo, že bych měl úplnou nouzi, jo, myslím si, že se mi třeba v těch Heroesech trojkách častěji stávalo, že jsem prostě nemohl si zdaleka dovolit, co jsem chtěl. Mm-hmm. Což tady se mi stává míň, na druhou stranu tohle je první tutorialová kampaň v podstatě, že jo. Tímco v těch Heroesech jsme všichni asi zvyklí hrát spíš už prostě buď ty skirmishové mapy, a nebo nějaký ty těžké kampaně, takže... Jasně, a jako zase, že můžeme zdůraznit, že to je pořád jenom Early Access, furt ta hra není hotová, vybalancovaná, že jo, tvůrce na tom budou furt dělat. Takže to, co se třeba stalo mně, tak jako může být třeba jak moje chyba, tak třeba částečně špatný balanc té mise. A naopak, u někoho jiného, stejně jako tvůrci, myslím, někde říkali, že mají velmi, velmi pestrý feedback od hráčů na umělou inteligenci, že někdo jako říká, že ta hra úplně strašně triviální a hrozně jednoduchá, někdo se zase prej hrozně stěžuje, že to je strašně těžké a teď jako, kde je ta pravda, že jo, někde mezi, nebo fakt jako na nějaké straně toho extrému, jo, že prostě oni neví a tak to budou jako postupně hladit, a, ale u toho je právě ten předběžný přístup. Jasně, no, jo, já si myslím, že tam samozřejmě vždycky bude na tom všem se zlepšovat, ale už teď je to prostě dost dobrý příslib na to, abych věřil tomu, že to bude prostě fajn, no. Jo, rozhodně. Tak, já teď tady s panem Peradinem jsem našel nějaký brnění, to je lepší, a než máme my, a než má i Cecílie, takže teď jak přineseme, ale nejdřív, jo, super, Paradigma. Tak jestli nás někdo sledujete na chatu, tak napište si, nás pořád ještě sledujete. Jo, ale spojení bylo obnoveno, tak vypadá docela dobře. Tak asi dobrý, tak nevím, jestli jsme měli nějaký mikrovýpadek internetu, nebo co se stalo. Každopádně, já se jdu podívat, co nás čeká tady dole, nebo že bych se podíval nahoru teď, možná se podíval spíš nahoru. Tady jsou totiž doly, jasně, doly se hodí. Dole Parten. Co? Okej. Okay. Budeme chtít zabít tyhle ty nemrtví, ale až poté, co... Až poté, co dostaneme posily, protože ta hra vám sama říká, kolik tam přibližně bude nepřátel a říká vám sama, jaký tam přibližně threat, neboli hrozba tomu vašemu hrdinovi. Když zaútočíte a všimnete si, že ta bitva pro vás nevypadá úplně jako nadějně, tak se můžete sami stáhnout a nic se nestane. Když dostanete útok vy, tak se nestáhnete, což je blbý. A... Nebo počkej, nebo ne? No tak není možná. Možná se asi nejde stáhnout, já taky pak nevím vlastně. Myslím, že... Tyjo, já nevím, teď přemýšlím, jako jestli jsem se vůbec někdy stahoval. Tak to zkouza, prostě uvidíme. Každopádně se mi líbí, že ti to tady ukazuje u těch bitev, teda než se do nich pustíš, u těch nepřátel, jestli úroveň té hrozby je easy, medium, hard a takhle. A neukazuje ti to jako v Heroesech, že jo, prostě, že tam jako dozen něčeho a punch a takhle. Že to je takové jako přesnější bych řekl, nebo prostě víc jako, zase tak jako lépe čitelné. Mm-hmm, jo, to je pravda, no. Myslím, že to je lépe čitelné, to je docela dobrý popis. Takže jako já se zase nedivím, že jo, je to moderní hra, měla by být lépe čitelná, rozhodně. Ale... Na druhou stranu, když jsem tehdy jako
malý hrával Heroes 3, tak právě tam jsem se naučil, co to kurně. To bylo. To užitečné. Je pravda. O to bohužel samozřejmě přijdeme, no. Takovýhle krásný slovíčka, který se čuje. Ale jako Thunder of Oathbound je takhle poetický, to musíš uznat. Thunder of Oathbound, to zní jako něco z Pánem prstenů, ne? To zní jako Murder of Crows, že jo, jak to říká. Tomu jako Hejnu vran. Uh-huh. Nebo Havranu, nebo co to je. Faster. Okay. Tak já zkusím teda zabít ty kostlivce. Já si myslím, že bohužel nás právě, jo, withdraw, můžu dělat withdraw právě, no. Hele, máš tam threat level medium, takže když to dobře zmanaguješ, tak si myslím, že to dáš. No myslím, já to dám, tu bitvu bych řekl, ale pochybuji, že dám beze ztrát, víš? No beze ztrát asi ne. To je ten problém. A ztráty jsou co, Adame? Mě to nechceme, chceme ztráty. Chceme ztráty, nechceme ztráty, nechceme deficit. Chceme jenom neustálý růst ekonomiky. Podívej, kolik jenom kostlivců do prdele. To je, jo no. Tak jste tu jak na hřbitově. Hele, bych se taky jako několikrát stalo, že jsem se tady prostě vrhnul do bitvy, co byla medium a říkal jsem si, jo, to dám nějak a to docela mě pak jako zrubali, jakože jsem jako sotva utekl s Cecílí a nějakým tam prostě pezantem a byl jsem rád, že jsem vyhrál. Jo, jo, oni rubajou docela rádi, no. To jako nebylo úplně OK. Ale jako tak máme lučišníky samozřejmě, ty něco udělají, ale žádná sláva to není. Tak. Hele, Mipa má dobrou poznámku, že sice mu chybí klasická obrazovka města, ale jinak jsem se hrou velmi spokojen. Třeba v Heroes 6, kterou dělala bulharská firma, taky klasická Heroes obrazovka města nebyla. Heroes 6 si už nepamatuju, ale myslím, že jsem je hrál, to už byly ty 3D, že jo, asi. Jo, jo, Heroes 6 mám vlastně docela rád, tyjo. Tam byl to takový to ten 3D, ale mechanika má podobná 3-4, že jo? Taková ta jako dobrá, takový ten dobrý 3D díl, myslím, ne? Jo, jo, to byl takový ten zvláštní, jo, to byl tam byl ten, já jsem pamatuju ten zvláštní hrát, takový japonský tam byl, s těma žábama. To mi bavilo za něj hrát. To jsem nepamatuju. Jo, byl tam žáby, jenom věř mi. Tak, střelíme tady do toho hajzla. Tak, teď si dáme tohle, buffíček, další buffíček, ještě jeden buffíček nějaký. Buffíček. Dáme protection tomuhle týpkovi. A třeba přibudou jako nějaké městské obrazovky, ať už v plné verzi, nebo někdy časem, víme. No teda ten nedal moc velkou nemístu, ten chudák. Tak to není úplně Archer, to je takový ten peasant, není? No je to peasant, no. To jako... Tohle bude s velkýma ztratama, Vašku. Jo, tak... To ty dráme, či nedáš. On tady bohužel zhebne hlavně, no... Zhebne jich dost, no bohužel tady. Ale... Počkej, potenciálně... Jo, já asi udělám tohle. Swapneme mezi nima place a můžeme střílet, viděl jsi to? Nebylo to úplně úžasně chytrý? Viděl jsem jenom kousek toho. Jo, já jsem, no, udělal jsem to prostě geniálně a musíš mi to hodně pochválit. Jsi dokonalý strateg. Díky, díky, já si to taky myslel. Tak, debuffneme tohohle týpka, ať máme menší damage. Jak ti tady vlastně přijdu kouzla přijetí, že už teď je tady jako relativně dost a pestré možnosti výběru ve všech jako offense, defense a podobně, nebo ještě si myslíš, že zrovna ta magie by stála za to trošku flash out? Jo, no, jako určitě si myslím, že ty kouzla by mohly být takový trošku možná kreativnější, teď je to hodně takový buffování, občas direct damage, ale nevím, představil bych si, jakože asi možná, že jo, na nějakých vyšších týrech, až prostě už mít hrdinu levelu, prostě 60 nebo co, tak tam budou nějaký game changer vyložený. Ale v tuhle chvíli mi nepřipadá, že by ten hrdina byl úplně schopný sám o sobě zhrát bitvu, jako to bývalo třeba v Heroesech, no jako v Heroesech času minulý, že jo, tam fungovávalo to tak, že si v Heroes 4 nebo 3 vyhrál bitvy v podstatě jenom hrdinou. Což jako já vlastně úplně nevím, jestli to byl záměr, nebo jako jestli to bylo dobře. Nevím, jestli to bylo dobře, ale dělal jsem to často. Já jsem měl takového vždycky oblíbeného, takového nabouchaného týpka. Ježíš, jak jsem jmenoval ten takový ti, co mlátili, ti barbaři, jak se to jmenovalo, ten... Kurňa, nevím, pardon. S hlukem střílel prostě double a měl jsem tam ty elfy, co taky stříleli double a jenom prostě řada archerů, nebo dvě řady archerů a s tím hrdinou jsem to všechno rozrubal. Jo, no. Bylo to krásné. Bylo to krásné. Což tady bohužel neudělám, ale tak zase je to trošku jiný přístup. Já mu nechci dávat možnost retaliationu, takže nebudu útočit. Stejně jako teď nebudu útočit. Počkej. Def už má výbornou otázku. Ptá se, jestli si myslíme, že se třeba nyní Ubisoft chytne za nos a třeba od Songs of Conquest něco odkouká. Co je tady třeba oproti poslednímu homam o tolik lepší?
Já si myslím, že nic neodkouká, myslím, že Ubisoft jako nebude z Heroes of Might and Magic v tomhle stylu nic dělat. Maximálně udělá nějakou mobilní tower defense věc nebo něco. Asi bych úplně do toho jako nevkládal velké naděje, což mi samozřejmě hrozně mrzí, ale na druhou stranu ve výsledku je mi jedno, jestli se to jmenuje Homam nebo Songs of Conquest, prostě teď to tady mám a je to cool, takže... Jo no, já si myslím, že bohužel prostě to pro Ubisoft, ten typ hry vůbec není teď moc zajímavý, že to je jako... OK, je to velký otevřený svět. Můžeš tady mít věže, ano, přesně, ale super, tím to končí. Přesně, nikdo na něj nevyšplhá, bohužel. No. Jako jedině, že by se stalo to, že Ubisoft tady se nějak zainspiruje prostě a udělá si prostě nové Heroes v podobném střihu, tak by se muselo stát, že Songs of Conquest bude mít úplně bezprecedentní úspěch a už v Early Accessu to prodá prostě miliony kusů a pak si myslím, že by jako si toho všimnul i pan Guillermo a někde by greenlightnul prostě nějaké nové Heroesy. Ale zase úplně bych si nevsadil na to, že Songs prodají prostě už teď nějaké absurdní množství kusů. Jakkoliv si to zaslouží, tak jako si myslím, že Ubisoft si tady asi nebude nic úplně moc okoukávat. Jo no, prostě musíme se smířit s tím, že tyhle ty hry, teda ten styl jako žánrů, návratů, starých dobrých, budou rezervovaný spíš pro tu říči indie her, že? Tak prostě jako Shadow Tactics jsou taky pro dnešní dobu naprosto typická indie hra a nemůžeme čekat nic jiného toho. Bude. To jsem chtěl zrovna změnit, no, že prostě kdyby v tom byly nějaké nechutně velké peníze, tak někdo prostě už dávno ty Commandos udělá, že jo? A nikdo to nedělal ani nic podobného v poslední době, až teda přišli Mimimi Productions, že jo? A udělali si prostě Desperados a Shadow Tactics, no, ale Jinak jako nic. S tímhle žánrem, no, to je prostě, nebo žánrem prostě, jako Team Hospital těchto těch věcí, taky toho moc není, no. Jsou to takové ty, ono je to vlastně taková zajímavá, bohužel, jako takový nešvar herního průmyslu, že spousta věcí, nebo takhle, málo věcí, nebo ještě jinak, já se snažím tu myšlenku sformulovat on the fly, víš, že prostě v malém počtu žánrů je relativně velký výběr, prostě střílečky a prostě Battle Royale teď zrovna třeba v posledních letech a tak, ale zase jako ve velkém počtu žánrů toho moc není a bohužel se to netýká jenom těch největších tříáčkových produkcí, kde chápu, že toho nemůže být zase tolik, protože to prostě stojí nechutné peníze a nebudeš tady mít 10 různých Assassin's Creedů, protože prostě jako kdo to bude dělat, že jo? Všechno, kdo to bude platit, tak to máš jenom jednoho. Ale bohužel to platí i o téhleté, řekněme, trošku větší jako indie hře, nebo indie hrám jako Social Tactics nebo Songs, kde prostě taky není ten výběr, no. Mm-hmm. Otázka jako jaká je tam prostě. Já se přiznám, že nevím, jako kolik se prodalo úplně Shadow Tactics, a tak asi to nebylo úplně zoufalé, když dělali Desperados a bůh ví, co teď dělají, takže jo, nevím. Ale rád bych tomu přál úspěch hrozně moc, protože si myslím, že jako pestrost v těchto žánrech by jako jenom prospěla. Ty vole, náš týpek dostává docela bídu, musím říct, to je chudák. Jak zabij ty Chrise. Ten jako celokolový reloading toho Archera, to mě vždycky... vytáčelo. Je to blbej potent, no, co se od něj náčekat. Ale hele, nejsme tady do toho, abychom neměli ztráty přece. Teď ztráty jsou sranda. Cípni. Krásný ztráty. Nádherný ztráty s Karlem Šípem nebo co. My jsme do krásný ztrát chodili po škole. To jsem měl u Vešky. Což je to přesně? Taková kavárna to byla, ale už se jmenuje nějak jinak. Aha, dobře. A tam chodil pan Šíp nebo co? To byl nějaký pořád prostě, tam se podle mě v té kavárně scházeli na nějaký rozhovory, pokud si připamatuju, ale... Když to natáčili všemu v kavárně, a ne ve studiu? No já si myslím, že jo, pokud nekecám nesmysly. Ale jako Aram, upřímně u mě nikdy nevíš, takže... No. Já bych potřeboval ten Ember, Engine Ember, a ten je tady. Jeden. Já nemám... Petrified 3. Nemám tohle, nemám tady ty věci. Ancient Ember, super, to nám umožní co? Co nám to umožní? Upgradeovat tohle. Boom. Mm-hmm. To nám umožní nakoupit BDS jednotky. Máme víc fancy barracks. Tak, koupíme si... Já bych prioritizoval tyhle ty. Upgrade. Asi. Hlavně ty Archery. Archery jsou super. Ty jsou nejlepší. Nejlepší.
No minimálně fakt hodně dobrý, jestli na nejlepší. Cože to se děje? Jo, dobrý, jasně. Paráda. A teď vyrazíme doplnit paní Cecílci její armádku. Mm-hmm. A jemu necháme nějakýho jednoho chudáka se. Tak, co nás čeká? Je tady. Co máme teďka vlastně za objektiv? Talk to někdo a defeat all hostile. OK, tak to ne. A tam je taky nějaká věž. Jo, je tady toho spousta, neboj se, všechno bude. Je to velmi bohaté ta mapa, je tady spousta aktivních prvků, spousta nepřátel, pořád je co dělat, jako nepřijde mi to přehlcené, ale rozhodně mi to nepřijde ani poloprázdné, furt na něco narážíš. A hlavně super, že tam máš přizmáčknutí toho altu to visited, anebo ne, takže víš. Jo no. Víš kudy kam. Je to tak, hele, dáme lepší breastplate naší hrdince a kromě toho jí teda dáme někoho, s kým může reálně fucking bojovat. Ale někdo tam na chatu zmínil ještě Disciples, jestli se nepletu. Ty jsi vlastně hrál nebo nehrál, nebo jak máš vlastně zkušenosti s hrama tohohle žánru, takové ty Age of Wonders a tyhle ty věci, takové ty jiné, co se tak jako inspirovaly u Heroesů, ale nikdy to nebylo, aspoň podle mého názoru, tak skvělé. Hele, já jsem podle mě fakt hrál v podstatě jenom Heroesy, no. Fakt? Jo. Já jsem myslím zkoušel nějaké Age of Wonders a popraví mi to asi moc úplně nebavilo. Wow, podívej, máme tady hideout bandický. Tak to si musíme trošku tady zafejtit s ním. Budou ze všech stran tady na nás. Ale my, Arme, to dáme. Je postřílíme jako... Jako krysy. Jako krysy, přesně tak. Počkej, jak jsi to říká. Jako... Fish in the barrel, čo? To se říká? Wow, to je velký pejsek. Mrtvej pejsek. A já jsem to měl ale dost podobně člověče i s těma Commandos. Já jsem hrál Commandos samozřejmě všechny, hrál jsem Desperados. A pak jako ale třeba takový ti jako Robinové, Hoodové a tihle ti ostatní hry. Tohle žádnou mě moc jako, mě to vlastně moc nebavilo. Což jako je smutné, protože těch her bylo i tehdy málo, na tož teď, takže... A to samozřejmě jsem měl i s tímhletím, no prostě Heroesy samozřejmě, Age of Wonders trošku a pak jako... Kolik dáváš damage, chlapče? Ty dáváš 5 až 7 a tady ty basecové dávají... Tam šel úplně do kouta? 3 až 5. Já mu tady snížím damage, asi. Ať mi nezabije tolik archerů, co si o tom myslíš. Výborné, to je dobrý napad, ale výborné kouzlo je taky ten, jak se to jmenuje, ale na omezení jeho... jako počtu hexů, co může ujít, že? Pak se k tomu nedostane a to umyslí postřílíš. Přesně tak. Tak, asi z hinty prostě, nazdar. A jsem měl zabít ty vlky radši. Nice. Chybička. A tady... Myslím si, že nebudu dělat nic, nechci propovat. Já jsem měl střelit sem, já jsem si řekl, že tady je týpek. Já jsem taky myslel, že to tvůj. No to nevadí. Jdeme sem, dáme tady buffíček. Teda ten chudák nedojde, ale dojde. Ale dojde, protože umí čarovat. Čarování je fajn věc. Týpek se rozhodl, že projde tím zónou kontrolu toho archera úplně, kdyby se nechumelilo. Neměl taky charge. Dostal trošku bídu, chudák bandita. Vadí ti tady by the way, nebo nevadí, že tu není dubbing v podstatě ať už těchto těch hlášek, že by po sobě tady řvali na bojišti, anebo těch dialogů v příběhu, kdy mluví Cecily? Upřímně přijde mi škoda, že tady není, no. Přijde mi, že se to docela nabízí, když to máš hezky napsaný, tak proč to nenadabovat? A... Nové rukavičky. Nové rukavičky, přesně tak, stylové. A tím pádem bych si to přál, aby to nadabovali, no. Bylo by to myslím hezké. Huge Skeleton Constructs. Mm-hmm, to zní jako něco, co bychom mohli proskoumat. To zní jako něco, co bych nechtěl potkat, dobře, řekl to spíš. Jako už tohle vypadá fakt kusně. Tak. Jako jo, no, mě by se taky samozřejmě líbila přítomnost nějakého dubbingu, který by to posunul zase o... Dobře, prachy. Který by to posunul o kus dál a jenom by prostě hezky podkreslal tu atmosféru, kdyby to byl samozřejmě dobrý dubbing. Ale... Jako zase se asi dostáváme k tomu, že to je prostě indie hra, kterou dělá malý tým, ale třeba jim to vydá natolik, že tam třeba něco přidají do plné verze, no, uvidíme. Víš co, Adame, já říkám, že na ty Skeleton Constructs ještě nepůjdeme, ještě se podíváme jinam, protože tohle je trošilinku strašidelná věc a já jsem strašpitel obecně za to. Mm-hmm. Takže budeme zabít raději tady nějaký chlapce nahoře, co ty na to? Chlapce nahoře.
nějaký chlapce, co lítají a mají kápy. A hlavně tady je, Ancient Ember, to potřebujeme, to potřebujeme. Víš, proč to potřebujeme? Protože si upgradeujeme Lumbermill, víc dřeva. Už teď teda máme víc dřeva, že nevíme co s ním, ale víc dřeva nikdy neškodí. Víc dřeva je lepší než mín dřeva, to říkala vždycky moje babička. Myslím, že to říkají v dnešní době všichni, co se pohybují v realitním biznesu. V konstrukčním, ale dobře. Hele, to je město, to je Large Settlement. Tak pojďte, duchové, ukažte, co umíte. Tak ukaž. Doufám, že neumějí. Spectres. Doufám, že neumějí moc dobře zabíjet. Takže tam bude běhat pan Blofeld a... Přesně tak, no. Přesně, v podání Christopher Waltze. James. Tak. Tohle doletí jenom sem, tak já se přesunu sem. Stop. A už letí. Podívej, má palcák, jak se říká. A hrozně se mi líbí, by the way, že ty hexy tu nejsou jenom nějaký jako overlay, jak to občas třeba bývá v Civce nebo něčem takovém, ale že vyloženě jsou to kusy té mapy, že to vidíš takhle, jak to je, že to je prostě jako přiznaně, prostě takhle na fairovku. Je to samozřejmě jako divné třeba, ale mně se to líbí v tom. Jo, mě taky, to je super. Nemusíš, že jo, dělat ten divný kompromis, že buď to máš úplně čistý, a nebo tam máš ten docela hnusně padající grid, a tady máš vlastně, tady ten grid je jasně viditelný. Přesně, ten grid je prostě fajn. Mapou. Tak, děláme tohle. Když máš takhle dva ty chudáky, tak oni jsou docela na nic v boji, ale ten jejich buff funguje vlastně i tak, což je super. To je dobrý, Jarme, to je fakt dobrá věc. To je cool. No to je cool právě, ale jak říkáš. Víš, co ještě cool? Ne. Yuma spíše, že víc dřeva víc ví, říkala zase moje babička. Víc dřeva víc ví? No, to je docela moudrá žena. To se přiznám, že úplně nechápu tu pointu toho. Protože nejsi moudrá žena, Jarme. Ano, to. Nejsem ani moudrý, ani žena. Bum. Já všechny slejnu, vy hejzlové. Au. Pohodně. A dáme, myslím, že tahle ta bitva pro nás dopadne nadmíru dobře. Mm-hmm. Já jsem chtěl teda zabít radši, než pak. To úplně nevyšlo, jak jsem potřeboval. No to nevadí, dáme ještě rally, zabijeme teda tohle a teď snad to střílíme ty chudáky. Kosti se rozletěly, já si myslím, že ten pixel art je prostě pěkný. Dává samozřejmě nějaký prostor představivosti o těch detailů, ale má to svůj půvab. Jestli mi něco přijde takový možná trošku nešťastný, tak je to, že ty mapy jsou jako hodně stylizovaný do jedné takové barevné palety. Jo? Přijde mi, že tyhle jako různý odstíny zelený jsou fakt hodně jako takový prevalentní, což chápu, jsme tady v Tenderwildu, což je nějaká místní variace na temný hvozd, kde prostě žijou nějaký strašidla a takhle, ale i tak. Počkej, ty jsi se vlastně dostal v té hře o kus dál než já, jsou tam pak nějaké jako pestřejší prostředí, nějaká pestřejší prostředí, nebo je to všechno taková... No v téhle kampani právě moc ne, no. Musíš počkat na tu další kampaň, což přemýšlím. Já jsem chtěl dělat tohle a tohle. Tak jako víš co, třeba to bude prostě jako co kampaň, to jako tady máš lesy, pak bude třeba nevím, poušť, pak něco prostě pod sněhem, ale uznávám, no prostě jako vykopávat tuhletu, tenhle ten styl hry zrovna tímhle prostředím, jakkoliv je samozřejmě extrémně známé a prostě povědomé všem, tak jako není to vizuálně úplně exotické, řekněme, ale tak hold jako. Hold, přesně. Zas pokud to hraje někdo, kdo bydlí u pouště, tak si říká, ty vel les. No, přesně, to je krásné, to se mi moc líbí. Exotik, to neviděl ještě. Nevím, proč parodemoni, co bydlí v pouště. Lidi, co bydlí v pouště, jsou určitě někdy i dobrý lidi. Já říkám, že jsou špatní, to implikuješ ty tady. Měl jsem, že ty kontace, já nevím, jak jim. Já mám vlastně ty dobrý rukavice, ne, celkem. No, tam... Počkej, nefunguje tady, že automaticky, když ta věc lepší, že se ti automaticky vypne, nebo to funguje jenom, když na tom slotu nemáš nic? Člověče, to myslím, že funguje jenom, když na tom slotu nemáš nic, teda. Myslím, že jo, no. To bys po té hře chtěl docela hodně, aby tohle to ještě determinovalo za tebe, Areme. Zase nesmíš mít úplně línej. Hele, uměl to Quake 3, myslím, ne, když jsi vzal jako silnější zbraní, že se automaticky switchla? Jestli to pamatuju dobře, nevím. Tady to jsou ale hodně často takový side grade, že jo? Protože nějaká věc třeba přidává míň útoku, ale víc defense. To je pravda, takže... záleží pak na tobě, jak si chceš stavět tu postavu a co chceš přesně dělat. Právě no, ale já tady pošlu svoje... Což je dobře, protože tohle není Quake, tady je potřeba klidu, pomalu přemýšlet, nemačkat rychle z pouště. Puf. Hele, Monte Karstark nám to upřesňuje a píše, že prostředí jako poušť, sníh, džungle a podobně tam bohužel zatím není. Tak doufám, že přibude, no. Ostatně jako v Heroesech mě hrozně bavilo, že i v rámci jedné mapy, že si přišel z těch lesů někam k vodě prostě a k poušti a tak.
tak to bylo hodně cool, že to nebylo vizuálně monotónní, ale bylo to hezky pestré. Souhlasím. Tak tohle reloaduje samozřejmě chudák, ty vole. A já teď chci asi blížit těmhletěm a chci... Počkej, tohle jsem chtěl udělat. Pacify. Má štít tenhle člověk, to je trochu problém. Víš, na co dobrý štít, Jademe? Je to trick question? K čemu jsou dobré štíty? Enlightened me. Jsou dobré k tomu, aby blokovali šípy. Aha, takže mezi mýma učešníkama se na nich blbě střílí těch kostlivců. Takže když jsou kostlivci, rozumíš? Takže jako kostra, která má štít, takže buď takový štít, nebo zdravíš mezi ty žebra, nic to neudělá prostě. No, třeš přímý dásek, aby to rozstříšil tu lepku, nebo já nevím, co takovýho asi. Nebo když máš velký štít a velké svaly, tak můžeš jako Gerard Butler tím štítem odhalit ty peršany. Jo, přesně, no, přesně někam do hajzlu, jak říkáš. Aurelian statue, to bylo 6 wood. Jo. A jsme tady u dalšího settlementu, jo, large. A to je právě už velký město. Mhm, tamhle máš už slotík. Mám tam slotík na megabudovu. Mhm. No tohle ještě asi na medium, pak tam bude na megabudovu. Právě, no, je to střední. No tohle asi střední ještě, Adame, dobře, no. Odhalil si moji lež. Hele, Pavel Vokáč, zdravíme. Píše, už mám koupeno a je to skvělý. Nechybí vám tam trošku větší mapy, protože ten skirmish jsou docela malé mapy a hodně obytkaření. Jinak mě to baví fakt strašně. Já se přiznám, že za sebe ještě nevím, já to bohužel ještě jsem se k tomu nedostal tak moc, abych jako věděl, jestli mě aktuální velikost map vadí nebo vyhovuje, ale co na to říkáš ty? Chtěl bys si větší mapy nebo zatím dobrý? Jo, ale myslím si, že to je taky jedna z věcí, která by se, na který bys... Na který by se dal, sorry, já zároveň to všechno natkým, ale to má zároveň taktiku. Klidu, jo, myslím, že to je taky jedna věcí, na který by se dal zapracovat, no. A jako jak říkám, tohleto, já jsem psal v tom našem společném článku, že to vlastně do nějaký míry působí jako vyladěnější hra než jiný early accessy, ale to neznamená, že to působí jako hotová hra, ne, že? To ne, to ne. Je potřeba tyhle ty věci rozlišovat od sebe, no. Furt je tam málo obsahu, furt něco není vyladěné, že jo, furt něco není úplně 100%, ale přesně jak říkáš, no, v kontextu jiných Airlexusů je to fakt super. Jo, no. Mně to třeba nikdy ani nespadlo, nevšiml jsem si žádného bugu, ani třeba grafického glitche, všechno prostě úplně v pohodě běží, takže jako na začátek fakt dobrý, tak uvidíme. Jo, no, tak přesně, uvidíme, jak se bude vývářům dařit v tom trendu nastaveným pokračovat, no, musíme si přát, že se mi to podaří hodně dobře. Tak, verbujeme veselé. A už nám cash? Novida. Tak máš ještě 3,5 tisíce. No, ale to je málo. A dostáváš 2 litry denně, 2,8 dokonce. No tak to je. To je málo. To je dobrá hodinovka. Ancient Ember, beru Ancient Ember. Ancient Ember je super. A potřebuji si vyřešit přístup k tomuhle městu, takže zabiju tady ty legionáře. A tady máš dokonce legionáře s příběhem. Jo. Bound by Oath. Bound to Gonka. Já bych mu to nebyl za ně, víš? Já jim zavolám, že do Švédska. Jestli za to vyplatí teda švédský koruny a ne nějaký takový ty hrušní ryby, co tam mají, ty vole. Ten... Surströmming. Surström, no. Jo, to je fakt, to nepřijímám. Takhle uděláme asi, jo. Já ty jednotky jak koncentruju u sebe, aby ke mně chodili postupně, víš co? Protože teď je ten trochu irrelevantní, než ke mně dojde. To je pravda. Tak než k tvrdu, tak možná ustřílíš, protože máš archerů docela dost už. Protect. Celé jo, no. Ale zase tady jeden štíťák, což je blbé. A podívej, co mi dělá ten týpek, on je vylepšený, už vylepšil svýho pezenta a umí dělat... Myslím, že by to dělali sound design. Asi jo. Ale okay. Tak na toho, počkej, máš ten debuff na pomalení chůze, že bys to hodil na toho štíťáka, než k tobě přijde, tak ho prostě utřílíš? Nebo máš jenom ten Mám jenom quicken. Ale jo, no. Tomu nedávej. Ale dobrý, hele, nemá... Aha, dobře, jdeme zpět. Jo, já jsem mimochodem dal ten Overwatch, viděl jste? Nebyl ambush. Tenhle ten vylepšený učešník už má x-kmáckou schopnost. To je taky Overwatch. Kdo mu vejde do deadly range, což je ta lepší range, tak právě má možnost... Nebo tak on prostě mu střílí do ksichtu, no. Zabije ho, prostě úplně ho sundá. Schopnost ever. Jo, je to v X-komu, jo, možná kromě neviditelnosti. Možná. Tak co zabijeme? Zabijeme tohle? Zabijeme asi tohle. Dáme protection a zabijeme tohle. Teda zabijeme, to je samozřejmě slovo, zabijeme, no ale...
trošku mu tam jako... Trošku je pošramotíme, dejme to, no, tak. Umřít. Au. A dobrý to je. Jo, tyhle ty jsou už legní tankové, no, ten to je paráda. Ten dost. Jo, no. Já tady těma budu podál buffovat, těma, těma chlapcema. Tak to tam chodá všechno vyžere, ten první, to ale jo, no. Jako... A, dobrý. Hele, nemá prostě být hrdina a hodit do první linie, já to vždycky říkám, kdo nic nedělá, ten nic neskazí. To platí i pro moje jednotky. Přesně, tady úplně neplatí to overwatchovské Heroes Never Die. Přesně, no. Už ho nebij! Aha. On bije. Aha, to nebylo úplně chytrý od něj teda. Já nebudu si hrát na hrdinu a zabiju ho ještě velký. Lásky, a ještě za spoda. Takový dis úplně. Přesně, no. Tam posekl tu pánevníko. You underestimate my power. A je to. A je to. Tak, ukážeme se právě, až se nám trošku odemknou nějaký penízky zase. Tak to byly příjemné ztráty. Jo. Combat training, to zní docela univerzálně, že? Jo. Hlavně, když tam máš takové ty bouchače. Přesně tak. Co vy? Jak se silní na mě? Jste easy. Return to death. Tak je tomu zase vrať. Jo, no. Pátky do dolu. Ale ta právě, že ta cíle, ona jako, ona teda vypadá, že je hodná a vy za ní hrajete, ale ten její portrét je takový trošku... Já jsem si úplně říkal, přesně poprvé, to je nějaká jako tady... jak se tomu říká? Svině. Ne, myslím nějaké antické řecké monstrum prostě, které úplně to má nějakou tračí kůži nebo něco, ale je to jenom takový portrét. Jo, jenom zrzavá, no. Je velmi specificky namalovaná. Jo, no. Tak. Tyhle ty stíny jsou dost rychlý, ale nedoletějí. Ale i tak. Proč nebavovat už teď? Jo, nedoletí, takže se posuneme jenom... Počkej, nechci to posunat. Sem se můžu posunout. Samozřejmě pak se může snadno všechno změnit, když oni mají taky hrdinu a on taky kouzlí, to je samozřejmě potom nepříjemný, ale... počkej, pacify, teď to není zkouzlet, teď jsme v pohodě. Bum. Nice. Z něj vyletěla duše. Vyletěla z něj duše, no, je to tak. Tak, ty nechce bys utočil, takhle, a ty. Jako tohle je samozřejmě klasický Heroes Combat, kde musíte třeba vyšet, kdy s kým útočíte. Líbí se mi, jak fakt hodně těch jednotek, zvláště vylepšených, má ty své speciální schopnosti, což je bezvadný. Je to, myslím, takový intuitivnější to jejich používání, než když jste měli, já nevím, nějaký fucking ty ogří mage, že jo, ve trojkách a kástěte se tam Bloodlust prostě. Zlatý dů! Zlatý dů! Tak až příště. To se stane, nevadí. Nevadí, mezi tím se dokoupíme další rytíře a jdeme. Teď si přišel o spoustu cache, ale... Jak ohodě. Přišel? Koupil jsem za ně rytíře. To je investice. A navíc, puf, našel jsem 1300 zlatáků, jaký mrtvoli. Jo, to myslím taky... Ne, že bych úplně chodil přes mrtvoli někde, ale... Já bych měl armé, který je na hájích, ty vole. Nejde na hluci na hájích prostě nějakýho mrtvýho člověka, nějakýho chudáka starýho pána, prostě kterýho přijala koloběžka. A první něco udělá, že udělá, ukáž. A vezmu mu 1300. Já tam spousta koloběžek a běhá tam spousta zajíců. Zajíců? Zajíců, no. Jakože mladý zajíčku, je to eufemismus pro nějaký malý ne, kuky? Ne, prostě zajíců, toho okay. Zvířete. Zvířete? Okay. Protože tam jsou háje, že jo, a lesy. proto se tak jmenuje. A právě mě docela překvapuje, že ještě jsem nepotkal přijetého zajíce, protože tam jako jezdí i auta. Nepotkáš. Teda zajíce přijetého jako tam, jinak samozřejmě na dálnici, to je jiná. Jo, jasně, rozumím, jasně, chápu. Máme spoustu vojáků, jdeme. To je dobře. Je to dobře, viď? Já s tím souhlasím. Tak. Myslím, že už začínáš být docela jako našlapaný tady v tom. Začínám, no. Uvidíme, co to řeknou tady Gathering of Fate, kdy jsou very easy. Oni nechtějí to se vzdát, to je smutné. Ale bojovali jsme vůbec už těma vílama. Jsme těma? Na tím kosili jenom nemrtví, ne? Myslím. Ne, jsem... Tyhle myslím ještě nebyli. A to hlavně ten pan rohatý týpek. No, ten je hustý. Roztrhaným speedem. To je právě, přesně, to je další frakce totiž, no, tyhle ty přírodní zaměření borci, ty jsou hustý. Já jsem úplně nechci do rány, já to asi vezmu... Jako vypadá, že si vyjále jsou jenom 4 a jako tady tvých 20 rytířů, to jo, no. V celoplátovém Brni, to ale má... On došel? To jsem špatně spočítal.
To jsem si nevšiml, že dojde. No, pardon, tak vás není 20. Tak to je bohužel jedna ztráta, které jsme se určitě mohli vyhnout, ale... Nevadí, no. Tak, hele... A to je divné, že když je to very easy, že se automaticky prostě nevzdají, že jo? Že by to nějak... Občas to dělají. Občas, ale jako automaticky, že by to bylo třeba easy, že to navrhnou a very easy úplně automaticky, tak to... Jo, no možná tušili, že mi přece jenom můžou trošku ublížit, což se taky potvrdilo. Co to je za boudičku? Jako boudičku? To je barák. No to je přece, tam se exkavuje ten Ancient Ember. No, tam se to se exkavuje, Adame. Ano, rozumím. Pile of gold a je to, a jo, jsme zase v keši. Přesně, jsme zase v keši, jak říkáš. Už máme i rytíře. Postavil jsem castle. Pecka. Ale, a postavím Grand Armory a budu tam researchovat všechno. Cool. Budu dělat research. Mm-hmm. To znamená výzkum. Ano. Tak. A co tam ještě researchovat? Nějaký upgrade. Mm-hmm. To znamená vylepšení. Potřebujeme quarry, abychom mohli vylepšit tady fucking castle. Tak já zničím jednu guard tower a postavím tam quarry. Ale máme tady request z chatu, že máme ještě postavit alchymii a ukázat nějaké vylepšení frakce. Jo, postavíme všechno, nebojte. Všecko bude. Možná ne všechno, možná něco. Postavíme něco. Něco. To je můj slib pro dnešní den. Glass of the Wild Hunt, to už jsme... Wild Hunt? To už jsme měli, ne? To už máme. Už to máme. Jo, je to samý. Mm-hmm. Wild Hunt, no. Mm-hmm. Ale very easy, všichni jsou very easy. To je prostě... Tak dám quick. Zkus quick, uvidíme. No podívej. Dobrý, pecka. Počítač je chytřejší než já? Ne. Shield of Order je po něm, nevadí. Dám to tady všechno by to vyklejmovat. Co jsem chtěl dělat s tímhle pánem? Asi jít sem, jo, půjdu sem a něco pozbírám. Mm-hmm. Tam se to všechno leskne. Přesně, to je hrozně lákavý. Běhal nějaký goblin a plival a leštil, jo, všechny věci. Přesně. Jo, tohle můžeme vylepšit, protože nám chybí quarry, jasně. Quarry postavíme, potom se nám postaví tohle. Psyk, Adame, všechno je naprosto pod kontrolou. Mm-hmm. Seš tady bez... Poslední slova přesvědčit. Seš tady bez prostě člověka, který je prostě neporazitelný. Já jsem toho názoru, že zkušenosti získávají v bitvách, ne nikdy jinde. Podívej se, Cape of Leaves. Cape of Leaves. 20% Ranger Resistance beru. Tak to asi chceme. To asi chceme, je to vzácný. Čím víc budou nabuffovaní Arch 3, tím líp. Tohle chce ty zatracený ty nitky, které nemáme. Nitky, jo. Jo, zavela Boar Spear. Boar Spear. To je offense. To je offense. No, asi jo. A tohle co? Burn Idol. Jo. Já si ještě můžeš nastavit, že třeba dva separátní loadouty, jako to bylo třeba v Diablo nebo něco, že bys... Jo takhle, jo. Tak víš, že tohle není Diablo, že tady jasně. Se to možná úplně nehodí, ale... Jako, proč ne, že jo? To jo, no. Já jsem možná na těch Call of Duty, jestli bys tam měl nějaký perky nebo něco. Tak proč ne, to je... Jako jestli je to jako moderní setting, nebo tady fantasy setting, to je fuk. Já to vylepším tady, tu víš. Krásné. Dobře. Jako když jsi dělal na ty suroviny, tak máš všeho přísun pravidelně až na ty nítě. Research, tak ukaž, co tady máme. Můžu třeba vylepšit defense, offense, anebo ranged offense všem human troops. A tady jsou další improvementy human troops. To jsou třeba jako defense a takhle. A kdybych měl akademii místo Grand Armory, což je ta druhá researchová budova, tak můžu dokonce dělat to, že se zvětší maximální troop size, což je tak mega. To je mega. Ale tam ještě nejsme, takže dej si zpátky Grand Armory. Tady prostě nemůžete dělat takový ty totální doomsteky toho, že máte prostě 5000 těch malých zmrdíků. No. Ale protože je to omezený, ale můžete se tam vyresearchovat. No. Hele, tak vylepšíme defense, to se hodí všem. Bože, to stojí fakt raketu. Věcí, které potřebují i na vylepšování, takže... No, tak musíš pick and choose, protože všechno mít nemůžeš, ale stejně jako v životě. Stejně jako v životě, přesně tak, ale vybrat si, co chci mít v tom životě, to je ten pravý kumšt. Stůj, já jsem chtěl ještě sem. To byl teleport. Já jsem to... Stůj, vzdum. Jo, no, úplně mě neposlouchá chlapec, nevadí. Tak, naše milá paninka, královna. Já se trochu bojím, že jsme už trošku daleko od naší základny. Oni od někam přijdou nepřátelé. Už tady expandujeme docela dost. Jo, a tady není kam expandovat. No, zrovna jsem chtěl říct, na druhou stranu jsme tady ztracení v lese. Takže... Tady jsme právě doexpandovali, takže... Mm. Já se už mohu vracet. Po cestě naberu nějaký rytíře. Mm. Což je parádní. Rytíře, říkám, jasně, dobrý. Pohodem, všechno v pohodě. Puf.
Game Save. Chtěl by to nějakou niťařskou továrnu. Chtěl by to přesně, přesně. Tak hele, třeba aspoň nějaký nitě. Hele, tady je spousta věcí. Tam je zase ten týpek s rohama. Jo, týpek s rohama, no. Týpek s rohama, týpek s nohama, mm-hmm. Je to i týpek s rukama a týpek s velkou palicí. Jo. Je to týpek, který je fakt jako definovatelný mnoha různýma vnějšíma znakama, Adame, musím říct. Co je pravda. A hlavně těma hadrama. Potom si úplně musí šlapat skoro po tom, co mu vysí s rohama. Tak to se, statožňuje s ním. Posledně. Jo, tady úplně brutálně lootuju nějakou vypálenou vesnici. Jsi ten zachránce všech a všechno. Všechno pobrž. Tak hele, vylepšíme si rytíře, to je paráda, vylepšíme si kvary, proč ne? A postavíme si tady co? Další castle. Chceme mít dva castly, není to úplný overkill? Není, je to skvělý. Rozhodl jsem si, že to je skvělý. Jako s prachama se na tom fakt dobře. Ale to není nic moc. Máš hodně dřeva. Tak zatím jako na to, co potřebuješ. Já chci hodně... Hele, tamhle taky jaký. Já chci... Cashpile. No to jo, to je dobrý pokládek. Máme jim litra? Jo, máme to. No to jsem nemusel. Tohle je taky šít hrdina, že jo? Ten Buffy potřeboval ten druhé. Ale to nevadí, přesně tak. Buffy se netroufnu pochopitelně, ty by mě zabili, no, protože mám jednoho minstrela sebou. Jenom s Cecilkou. Jenom s Cecilkou, přesně. Tam to je takový ten vysavač. Přesně. Tak. A Cecilka... Nemá available troop slot. Tak můžeš svičnout něco za ty koníky třeba. A nebo prostě vyhodím tady ty ubožáky sapéry. Sapéry. No jasně, to dělám takhle. Podívej. Dám defense, dám sapéry do defending troops. Protože nechci, jsou ubohý. A koupím... Jako mohli koupit sapéry čistě proto, aby tady bránili. Ale to je možná waste of money. Tak já koupím radši... Víš, že ty rytíři vylepšený, stojí i tenhle ten krystal prostě. Jo, aha, to jo, no brutalita. Protože těch krystalů nemáš úplně nejvíc. Nemám, takže já koupím normální rytíře zatím. A nebudu upgradeovat pochopitelně, protože prostě na to zatím nemám. Jasně. Začneme postupně, postupně. Přesně, hele, je pěkně jedno po druhém. Jo. A ještě se stavím tady pro nějaký další, lidi. A potřeba bych teda expy teď v tuto chvíli, protože bych potřeba domknout další slot. Já, tak za chvilku máš další level, že už to tam. Už to tam leze nahoru. Leze, no, leze, ale jdeme pomalu. All good things take time. Máš pravdu. Ty jsi fakt dneska hrozně moudrý, to nechápu. Obvykle moudrý nejseš. Ale to je možná proto, jak jsi tady dlouho nebyl a nasál si vlastně trochu se ti ta inteligence, která pochopitelně v našem prostředí klesá. Tak jdu jako reboundle. Teďka nabuffoval zase, nabuffroval a teď to může zase klesat. Přesně. Tak. A tam ještě nějaký vojáčky, prosím, co vy na to? Jo, hele, doplníme. Small settlement, můžeš tady. Upgrade troops. What? Jo, já můžu. Proč můžu všechny? Můžu. Můžu všechny, v pořádku. Yep. Všechny je v pořádku. Jsme tak nastekovaný archerama až úplně prostě do nebes. To je paráda. Jak se tomu říká? Dobrý? Ne, to... To není to toho klidu. Hudba pro moje uši. Jo, hudba pro tvoje uši, dobře. Tak. Dobře, tady pan Peradine je samozřejmě trošku neschopný, ale tady nám chybí 5 Celestial Ore na vylepšení dalších rytířů. To bude chvilku trvat. To bude chvilku trvat, no přesně tak. Pokud to neutratíš mezi tím za další rytíře. Ne, neutratím, já jsem... Grew quiet and cold. Every wielder could sense it. Something had risen. Celo dark, co? To je skoro jako z teaseru na epizodu 7. Jak to tam bylo? No, to víš ty, Adame. Něco jako... Ty jsi expert na epizodu 7. Počkej, to je... To je urážka, jako. Ty jsi největší obhájce. Ne, to samozřejmě lžu. Teď tě... Ne, jo. Teď tě já, trapně pomlouvám. Já nepovažuji epizodu 7 za úplný odpad. Aha. To nevěděl. Mývážím. Mm-hmm. Tak... já teď nevím, co s ním mám dělat s tím člověkem. Je úplně useless. Potřebuji zase trochu tady něco vybít. Quick battle, trošku na to. Jeden rytíř? Ty vole, s tím. Tady můžu dát offering těm face a... No jasně, pojď. Píček, very easy. Ha, tady je nitková továrna. Nice.
Rytíři trošku umírají. Jo, tak ale oni jsou nakloněni do asi dopředu, asi jo, no. Tak jsou na ráně. Asi jo, nevadí, hele. Za to to stálo, za to varnu na nitky. Jo. A pak se pro rytíře vrátíme. Tenhle týpek pro ně dojde, to je v pohodě. Přesně. On se nemá co na práci. Jo, pět věcí ještě nemáme na úvěd rytířům, to nevadí. Brzo je mít budeme. Už to bude. A dítě, to je právě nějaké pavučí sice skoro. Vypadá, viď, ale nejsou, to dítě. No, v pohodě, tak jo. Je tady všude ten stupidní Ember, ale nejsou tady ty pitný. A tam máš nějaké boty. Boty? A boty si koko, to znamená to znamená, viď, v Americe. Úplně ne po Praze, protože tohle je trošku severní, ale rozumím tomu. A nebereme nějaký další nighty. Ale máš čtyři, no počkej, ty chceš čtyři. Já to nebudu utrácet. Půjdem to dát Cecilce. Tak, ukaž to tady. Šus, máme šus. Tohle je plus 2 plus 1, tohle je plus 2, oh, no pozor, to je upgrade a jdeme. Jako plus movement je v každé hře prostě úplně super. No přesně, no. Nesnáším jako prostě pomalý pohyb. Strategii. Já si myslím, že brzo se otočí nějaký týpek někam a my ho zabijeme a tím skončíme dnešní stream. Dobře. Jo, to bude, myslím, ideální takový završení našeho putování. Přesně. Tak já bojím se, aby nezvyšel totě na zebil mi tady chudáka, ale... Čeká, víme vlastně, on je tam vlevo dole na mapě, jako z kterého směru aspoň zhruba přijde. Že to je jaký objektiv? Jo, ne, tady máme pokecat s Rodericem of Love, což je nějaký týpek, nějaký náš poddanej dokonce. Ale nejdřív se stranou nějaký jiný věci. Dej na mě, Adame. To bylo v Pythonech, že jo? Release Roderick! Waterwick! Waterwick! Hele, podívej. Co se děje? On na mě přišel a... Small settlement. A sebral mi small settlement. Ok, ale tak jako... Easy. Red level. To je ono, ale je v tom hradě. Zase bound by oath. Počkej, ty tam máš ty tvoje. Ty tvoje peasanty, nebo ne, to jsou v jiném městě. Jo, jo. Ne, vy jsi hlou other like me. I burn the free... To je hrozně dark, ne? No. To je ano. Ale tak... easy, pořád easy. Pořád easy, no. Ale tak zase má prostě... Ale to tady je taky a roar of Oathbound, a command of specters. Jo, no. To je nějaká vlastní terminologie. Taková jako pak hodně jako poetická, úplně nevím, jestli by tam jeho popisnější trošku. OK. No, tak hrad by teda vypadal jinak. Jako je pravda, že ty města tady ještě nejsou takhle vychytané jako v Heroesech, ale... tam se třeba dostat na čase. Já asi s těma nejdeva počkám, nebudu jít dopředu. Jako jsou drazí, já nevím, kolik to vydří, takže... No a on nemá jak střílet, takže proč bych se někam hnal? No, jasně. No, jako já jsem tady v pohodě úplně, bum. Tady se pobafujeme. Podívej, on jde dopředu. No, chudák, čum, dostane bídu. No, to je bída. Teď přemýšlím... Ještě ho sejmu. Myslíš? Jo, až pozor zbavíš, bude klid. No, mohl jsem zabít kýmkoliv jiným, a dobře, tady dám, počkám si na deadly range, až přijde někdo. Aha, on tam nepřišel, to je chytrý. Aha, tohle přišel, to není tak chytrý. Má cool helmu, ten tvůj sok. Má, viď? To bych mu mohl sebrat potom. A taková zakrvácená nějaká. Merkov. Co se stane, když tě jebnu do hlavy? Myslím, že dostanu trošku... Ej. On nezabil mě, dobrý. Ten tvůj buchart, jo. To je docela vyzří ten kostlivec. Ale tady high ground. To ano. To se vyplatí. Tak a teď teda chceme, no, tohle má zase štít, no, a ty štíty jsou prostě, to je otravná věc, ty štíty. No. Je to dobrý vynález. Bylo by hrozně cool, by the way, kdyby ty štíty byly ještě, jakože, když po něm střílíš takhle, tak ten štít nemá vliv, protože ho má na druhé straně. Jo. To musel ještě takhle jako předělávat nějak, ale to už musel. Já jsem přemýšlel tím, že ten štít je vlastně ta zvláštní vynález. Koho napadlo vzít nějakou obrovskou kus dřeva a jako chránit se tím, asi to napadne. Ale asi to logicky krátce, tak to asi napadne hned. Moje úvaha byla hodně dementní, beru zpátky. To možná napadlo už jako opici prostě, vzít něco takovýho jako velkýho chránit se tím před jednou opicí, která jí chtěla zmáknit klackem. Možná? Ty rytíři jsou totálně křehký, teda musím říct. To jo, no. Jako asi dávají třeba dobrý damage, ale i na to, kolik stojí, tak jako nevím.
Dobrý, hele, abortnul jsem siege, neboli jsem nice. Zlomil to obléhání. Ano. A tím pádem jsem splnil základní část tady toho úkolu a prokázal jsem, že jsem dobrá královna, nebo vévodkyně, nebo co. A tím pádem to asi můžeme pro dnešek to, ne, ukončit. Myslím, že jsme převedli něco z toho, co zatím Songs of Conquest může nabídnout. Aha. A časem to snad bude víc. Pokud se vám líbilo, co jste viděli, tak jste na tom stejně jako my s Adamem. Přesně. A pokud ne, tak jste na tom stejně jako jaký jiný lidi. A obojí samozřejmě v pořádku. A kdo, komu se to nelíbí, ten ať jde hrát Heroes 3. Prostě no. Ty tady pořád jsou na Gogu, pořád jsou super. Sváž s nějakýma HDBčima, že jo, naprosto legitimní volba i dneska, ačkoliv, jak jsme s Adamem říkali, kdybych se k ním chtěl vrátit teď, jakože jsem je hrál naposledy před třema týdnama nebo kdy, tak by mi asi chyběly nějaký ty vylepšení, který přichází se Songs of Conquest. No. Takové ty quality of life, drobnosti. Přesně, jas, a ty jsi hrál úplně prapůvodní verzi třeba jako z Gogu, nebo jsi to nějak namodoval právě na ty HD věci, textury? A namodoval, no jo, mám to vizuálně, no. Vizuálně to nějak upravený mám, ale ne na mody, je to prostě jenom, nebo já vlastně nevím, úplně přesně nevím. Nějak jsem s tím pracoval, je tam je tak upravený, vypadá to hezky, Heroes 3. Ale tohle vypadá taky hezky. Tohle vypadá taky hezky, stojí to za to, koho to zajímá, tak si to můžete pořídit na Steamu za 10, 20, a tak. To je podle mě dražší, ne? Stojí to 30 dokonce? 30? Já se podívám ještě rychle. Tak rychle double checkni. Ještě se rychle podívám, ty myslím, říkaj něco o tom, proč si myslíš, že bychom měli přejíždět králík, nebo co jsi říkal? Protože pak je můžeš strčit do pekáče a udělat si dobrou večeři. Že přejedeš? Simple. No tak záleží, jak ho přejedeš. Že? Když přejedeš hlavu, tak to tělo je v pohodě. A hlavu jíst nebudeš. 30 euro. 30 euro, dobře. Hlavu jíst nebudeš, ty vole. Hlavu už je hodit do hrnce a udělat to vývar. Polívku. To děláš s kaprem, že? A hlavu do hrnce, zbytek... Ty přejíždíš kapra, abys to byl? Jedině. Auto. Ty se ho bojíš klepnout, já to chápu, no. Ne, jako to jsem ještě neklepal, no, to bych nechtěl, to by se asi nelíbilo. Já už jsem zabil fakt docela hodně ryb tu nějakým klackem, to bylo hrozný. Ale radši bych tak jako klepal kapra, než třeba podřezával prostě slípku, jako nožem, protože... Ty vole, to já teda taky, no. To bych nechtěl dělat, jako. To ano, to bych pak asi radši přejel, reálně, ty vole. Ano. Tak se mějte hezky. Jo. Díky za pozornost a zase u nějakého dalšího streamu, čau. Adam Brzo určitě přijde zase, no.